Takže dobrý den, mé jméno je Kateřina Gogoláková, jsem vedoucí oddělení a dnes tady zastupuji kolegyni Gerenta Intervence 3473 investice do zpracování zemědělských produktů, paní inženýrku Anu Pičmanovou. Ve stručnosti tady krátký obsah dnešní prezentace, nějaké informace o intervenci, potom rozdělení do záměrů, definici žadatele, vybrané podmínky intervence a preferenční kritéria. Takže tato intervence je zaměřená na zvýšení konkurenceschopnosti podniků v oblasti zpracování zemědělských produktů, dále také na zvýšení efektivity výroby a jsou podporovány investice do zařízení, které souvisí se zpracováním zemědělských produktů. Jsou také podporovány vlastně uvádění výrobků na trh, tak, aby žadatelé mohli využít moderní technologie, aby došlo k rozvoji místních trhů a zkrácení dodavatelských řetězců, tedy přímý prodej od těch výrobců ke konečným spotřebitelům. Pro 6. kolo je naplánovaná alokace ve výši 2 miliard 260 milionů, což je nepatrně více oproti 4. kolu. Ve 4. kole bylo celkově doporučeno 512 žádostí a byly doporučeny vlastně všechny žádosti, které byly zaregistrovány. Tato intervence se dělí na 3 záměry. Záměr A je určen pro zemědělské podniky, které mají velikost malý střední podnik. Kdo může žádat záměru A, tak jsou to zemědělští podnikatelé. Příjmy z prvovýroby musí mít 30 a více procent. Začínající zemědělský podnikatel, který nemůže vlastně prokázat příjmy z prvovýroby za předchozí rok, musí podat žádost v záměru B. Záměr B je zaměřený na zpracovatelské podniky, opět zase malé a střední podniky. Jsou to jak producenti potravin, tak výrobci krmiv. Pokud jsou žadatelé evidováni v evidenci zemědělského podnikatele, pak příjmy ze zemědělské prvovýroby musí mít nižší než 30%. Tady bych chtěla upozornit, že se nám bohužel ve 4. i v 1. kole stává, že se žadatelé nesprávně zařadí do záměru a my musíme potom administraci ukončit. A 3. záměr je určený pro zpracovatelské i zemědělské podniky, ale jsou to velké podniky. Do této skupiny patří jak zemědělští podnikatelé, tak výrobci krmiv i výrobci potravin. Takže v této intervenci je výše dotace stanovená na 30% výdajů, ze kterých je stanovena dotace, ale zároveň je možné navýšení o 10% pro mladé začínající zemědělce, případně o dalších 10% pro mikro a malé podniky. Ve výsledku tedy může dotace činit až 50% výdajů, ze kterých je stanovena dotace. Pokud budete vyplňovat žádost o dotaci, ta základní procento je nastaveno na 30%, tím, že na straně B2 uvedete, že jste mladý začínající zemědělec nebo mikromalý podnik, dochází potom k navýšení procenta dotace na straně C2. Minimální výdaje, ze kterých je stanovena dotace, jsou 100 000 korun a maximální výše dotace je potom 30 milionů korun. Sledujeme i v této intervenci výši dotace poskytnuté za celé období a tato výše činí 200 milionů korun, maximálně 200 milionů korun. Něco ve zkratce o způsobilých výdajích. Číselník výdajů najdete samozřejmě v pravidlech.
Dotaci je možné poskytnout na stavební úpravy, na pořízení technologií, na zpracování nebo na balení výrobků, dále potom také na čištění odpadních vod nebo na investice do znovu využití odpadních vod. Jak už jsem uváděla, jsou to i investice do zkrácení těch dodavatelských řetězců. Oproti čtvrtému a prvnímu kolu číselník vlastně limitů doznal změn ve smyslu, že byly navýšeny limity vlastně už skoro všech možných pořizovaných investic s výjimkou dopravních prostředků, kde již došlo k navýšení limitní částky v předchozím kole. Chci jenom podotknout, že v příloze číslo 3 není uveden taxativní výčet. Je možné pořídit i jiné investice, než jsou uvedené v příloze číslo 3. V tom případě žadatel v žádosti o dotaci volí položku ostatní a uvádí vysoutěženou cenu. Je také možné, že najdete nějaký limit v té příloze číslo 3, ale pořizujete nějakou speciální stroj. Takže i ta částka, co je uvedena jako limitní, může být v tomto případě překročena. Takže něco k hlavním podmínkám pravidel. Žádost musí obdržet minimálně 9 bodů v rámci preferenčních kritérií. Oproti čtvrtému kolu tady došlo ke snížení minimálního počtu bodů, ale pokud žádost ten minimální počet bodů nezíská, zase bude ukončena administrace. Žadatelé, jejichž výdaje v rámci podaných žádostí v 6. kole překročí 2 miliony korun, musí dokládat finanční zdraví. Projekty v této intervenci se musí týkat výroby potravin nebo krmiv, takže je to buď zpracování, anebo také to může být uvádění na trh zemědělských produktů. Tady upozorňuji, že výstupní produkty musí být uvedeny v příloze 1 smlouvy o fungování EU. Pokud žadatel neví, zda jím vyráběný nebo uváděný produkt patří do této přílohy, doporučuji konzultaci a zatřídění u celní správy. Co nelze považovat za zpracování, tak je to pouhé nějaké očištění, zabalení produktu. Dále je to výroba sena, slámy, siláže a sušení zrnin. Naopak za zpracování lze považovat i sušení nebo pasterizaci. Tak to byly společné podmínky pro všechny záměry a pak je tady záměr C, který vlastně má svoje specifika. Všechny investice, které žadatel pořizuje v tomto záměru, musí být zaměřeny buď na snížení spotřeby energie, a to minimálně o 10% přepočtené na jednotku produkce. Žadatelé toto dokládají energetickým posudkem a přímo v tom posudku musí být vyčísleno to snížení. Dále mohou žádat žadatelé na investice spojené se snížením vody, a to zase opět minimálně o 5%. Snížení se dokládá vodním auditem, který je zpracovaný dle metodiky NMET. Dále žadatelé mohou žádat na znovu využití odpadních vod nebo snížení množství používaného obalového materiálu. Toto snížení musí představovat minimálně 10% a dokládá se potvrzením, který vystavuje znalec. Další investicí může být přechod, která zajistí přechod na recyklované obaly. Žadatel musí po realizaci projektu dosáhnout minimálně 50% podílu recyklovaného materiálu. Toto je potřeba doložit potvrzením, které vystavuje společnost, která provádí audit smlouvy o sdruženém plnění.
Další investicí jsou investice na snížení množství potravinového odpadu, opět minimálně o 5% a dokládá se to posudkem, který je zpracovaný opět znalcem. A nebo může být projekt zaměřený výhradně na bioprodukci. Co se týká preferenčních kritérií, tak jak už jsem říkala, minimálně potřeba získat 9 bodů. První preferenční kritérium se zaměřuje vlastně na zpracování. Tady jsou vyjmenované kapitoly, kterých se výstupní produkt musí týkat. Jenom upozorňuji, že v kapitole 4, což je mléko, jsou podpořeny pouze mléčné výrobky, jinak se totiž do kapitoly 4 zatřiďují třeba i vejce nebo med. A potom v kapitole 7 nejsou podporovány houby. Další preferenční kritérium, se které může žadatel získat body, je, že vyrábí produkt, který je označený například jako regionální potravina nebo nejlepší biopotravina roku, nebo obdržel značku kvality klasa, nebo výrobky vyrábí podle české cechovní normy. Tady tyto ocenění žadatel musí vlastnit již k datu podání žádosti o dotaci. Dalším preferenčním kritériem je, že podnik uplatňuje certifikovaný systém bezpečnosti a jakosti potravin nebo krmiv, nebo je nositelem certifikátu managementu životního prostředí. Opět tyto certifikáty žadatel musí vlastnit již v době podání žádosti o dotaci a musí se tyto certifikáty vztahovat k předmětu projektu. Krmiváři mají ještě alternativu, že jsou přihlášeni vlastně do systému nadstandardního řízení bezpečnosti krmiv u výzkumného ústavu, teda u ÚKZÚZu. Tak, dalším preferenčním kritériem je, že výdaje, ze kterých je stanovena dotace, jsou do 2 milionů korun nebo v rozmezí 2 až 7 milionů korun a nebo pak dále v rozmezí 7 až 10 milionů korun. Zde došlo oproti 4. kolu k úpravě, kdy se ty hranice snížily. Dalším preferenčním kritériem je, že žadatel prokáže pro exportní výkonnost podniku v posledních 3 letech. Jedná se o export do zemí mimo Evropskou unii. Vlastně výše toho exportu je alespoň 250 000 korun za poslední 3 roky. Tady jenom upozorňuji, že v pravidlech jsou chybně uvedené roky. Správně jsou roky 2022, 2023 a 2024, takže budou vyžadovány doklady za tyto roky. Dalším preferenčním kritériem je, že součástí výdajů, ze kterých je stanovena dotace, je investice do zkrácení dodavatelského řetězce v rámci místních trhů, buď za nově pořízenou provozovnu nebo za rekonstrukci, modernizaci stávající prodejny nebo obecní kapacity dodavatelského řetězce. Tady je novinka, že nově u těch provozoven, kde žadatelé měli dokládat potvrzení státní zemědělské a potravinářské inspekce, již tato povinnost odpadá. ZIF si tady tohle bude ověřovat u státní zemědělské a potravinářské inspekce sám. Jenom tady upozorňuji, že vlastně žadatel, aby měl nárok na body za tohle preferenční kritérium, musí uplatňovat v rámci výdajů nějaké výdaje v kódu 009. Tak, další preferenční kritérium se týká vlastně výroby biopotravin nebo biokrmiv. Žadatel
Musí být datu podání žádosti o platbu platného osvědčení o původu biopotraviny nebo biokrmiva. Potom vlastně tu svoji produkci biopotravin nebo biokrmiva bude dokládat potvrzením od ÚKZÚZu. 8. preferenční kritérium žadatele je sociálním podnikem. Tady v rámci tohoto preferenčního kritéria musí být žadatel k datu podání žádosti o dotaci uveden v registru integračních sociálních podniků nebo v adresáři sociálních podniků. Preferenční kritérium číslo 9. Žadatel vyrábí energie z obnovitelných zdrojů energie s minimálním instalovaným výkonem 10 kW. Žadatel musí už v době podání žádosti o dotaci vyrábět energie z obnovitelných zdrojů. Došlo tady ke snížení bodového hodnocení z 5 na 3 body a byla zavedena sankce P, takže v případě, že žadatel při kontrole na místě nebude splňovat toto preferenční kritérium a i bez bodů by byl projekt schválen, tak mu bude udělána sankce P, což je 50%. A poslední preferenční kritérium, že projekt navazuje na operace 16.1.1, podpora operačních skupin a projektů EIP, nebo 16.2.2, podpora vývoje nových produktů, postupů a technologií při zpracování zemědělských produktů a jejich uvádění na trh a jejich inovace v současném jejich obdoba v současném období, což jsou intervence 5377, podpora operačních skupin a projektů EIP, či 5177, inovace při zpracování zemědělských produktů. Toto preferenční kritérium bude hodnotit Ministerstvo zemědělství, bude posuzovat, zda vlastně vámi předkládaný projekt navazuje na nějaký projekt, který byl schválen, realizován tady v těchto předchozích operacích nebo v současných intervencích. Tak a teď se dostáváme k části, kde bych vás chtěla ještě upozornit na chyby, co se třeba vyskytují často v žádosti o dotaci, kdy vlastně žadatelé jsou vyzýváni našimi referenty k nápravě, a to je zejména nesoulad strany B2 se stranou D, kdy vlastně by se měly shodovat výstupní produkty, které vidíte v tom poli 10, dále jejich popis poli 11, vlastně s výstupními produkty, který žadatel uvádí v žádosti na straně D v rámci efektivnosti projektu. Tak a teďka něco z praxe v rámci už zrealizovaných projektů, kdy žadatelé již podali žádost o platbu. Setkáváme se s tím, že žadatelé pořizují party stany, které deklarují jako stany určené k prodeji svých výrobků, ale ve skutečnosti jsou to stany, kde probíhá nějaká konzumace potravin, tedy je to činnost, která spadá do hostinské činnosti a v rámci této intervence není podporována a tímto jsou tyto stany nezpůsobilé. A další nešvar, zejména pak se s ním setkáváme u vinařů, že nám žadatel v žádosti o dotaci deklaruje, že pořídí prodejnu vína a při žádosti o platbu při kontrole na místě my zjistíme, že to není prodejna vína, ale je to klasická vinárna s posazením opět s konzumací. Jak už jsem řekla, tak konzumace není způsobila, je to už jiná činnost než zpracování nebo uvádění produktů na trh. Tak a to je za mě všechno, jenom tady kontakt na kolegyni, paní inženýrku Anu Pičmávnovou. Pokud byste měli nějaký dotaz, můžete se na ní obrátit. Tak, teď je prostor pro vás.
pokud máte někdo dotazy. Já bych se teda zeptal, jestli můžu. Žadatel je teda zároveň výrobce a bude prodávat víno ze dvora, s tím, že součástí těch výdajů bude prodejní stánek, protože žadatel plánuje vybudovat vinařský dvůr, zřídit si na něm stánek a prodávat víno v lahvích konečným zákazníkům. Především teda jako při nějakých vinařských a cyklistům, co jezdí po cyklostezce, co vede kolem. Je možný teda požadovat preferenční kritérium číslo 6, a jak tady v tom případě bude žadatel ten prodej z toho dvora prokazovat. Doteďka žádný prodej vín z dvora neprobíhal. Jednalo by se teda vlastně jakoby asi o zřízení nové provozovny nebo toho stánku jako provozovny. A mimo to teda žadatel plánuje různě vyjezdit po těch vinařských akcích, s tím, že tam bude prodávat zase lahvové víno z toho stánku. Dokládá se, jakoby tam je těch 10 dokladů o pronájmu prodejní plochy. Dokládá se to za každý rok nebo kompletně za to období od data podání žádosti po jakoby dobu lhůty vázanosti? Je to, ten prodej vlastně vy prokazujete až od podání žádosti o platbu. Mělo by to být za rok ty doklady, že máte buď nějakou tu dlouhodobou smlouvu, nebo máte těch 10 dokladů za pronájem té plochy, tak by to mělo být dokladováno za každý rok. A pokud jste ještě k té první části, pokud jste teda dosud neprodával ze dvora, tak tam byste se měl byste si řídit provozovnu předpokládám státní zemědělské a nahlásit ten prodej u státní zemědělské a potravinářské inspekce, čímž my si pak ověříme, jestli ten prodej tam máte nahlášený. Jo, to chápu, ale jestli to budu nějak potom dokazovat nějakýma účtenkama nebo něčím takovým, jakoby ten prodej z toho dvora, nebo jestli to stačí tak to jakoby nahlásit. Tam jde o to, je to jakoby vinařství, je to v rámci trvalého bydliště žadatele, kde tam už je sklep pod tím domem nebo pod tou zahradou, kde vlastně je to zapsaný i v katastru, jenomže tam není na to jakoby kolaudace, s tím, že paní teda na stavebním úřadě mi řekla, že kolaudace potřeba tady k tomu není, ale žádný papír mi k tomu vlastně nedá. A že teďka momentálně se plánuje kolaudace budovy, co je normálně klasická budova, co je v dvoře toho domu. Je to stejné místo, jak to trvalé bydliště toho žadatele. A to je očekávaný někdy v lednu, takže tam platí jakoby asi to stejný, že ta provozovna musí být doložena potom, když tak do toho 17.3., což je to dokládání těch příloh. Takhle, vy tu provozovnu teda nebudete zřizovat v rámci toho projektu, jenom budete pořizovat ten prodejní stánek? Přesně tak, tam je jakoby ten prodejní stánek a zároveň je tam technologie na řízené kvašení vína a nerezové nádoby pro skladování hroznového moštu a vína. Tam jakoby to vůbec nemá s tou stavbou jako takovou nic společného, ta se řeší úplně bokem. Jo, takhle. Vy musíte teda v rámci kódu 009 pořídit ten prodejní stánek, pak jste říkal, že s tím budete jezdit na ty trhy, tam by nám stačily ty doklady o pronájmu toho místa. A ještě ta druhá část té výroby, to teda bude probíhat někde jinde, jste říkal. To bude probíhat pořád na stejné adrese, pořád jakoby stejný objekt, v tom dvorním trachtu toho rodinného domu, kde je vlastně to, a akorát se to vlastně jakoby přesune ze sklepa nahoru.
A v době podání příloh už to teda budete mít skolaudované jako tu... Ano. Ono už, ta budova jako taková už je hotová, jenom vyloženě si vyřizuje ta kolaudace. Jo. No, tak tam doporučuji podat vlastně tu žádost, až budete mít vyřízenou tu kolaudaci. Dobrá. Teda žádost ne, jako... ještě jednou, kdy bude ta kolaudace? V lednu. V lednu a tam jakoby se dokládají, nebo co se tady řešilo, tak bylo, že se to dokládá do toho 17.3. do 18.00. Jestli to teda platí tady u toho. Já vás jenom poprosím, my tady máme kolegyni, my se tak na půl minutky zamutujeme, řekneme si tady a hned vám odpovíme, jestli můžeme. Dobrá, díky. Jo, ale nevím co. Tak my si omlouváme tady za další prodlení, ale my jsme tady bohužel došli v tomhle případě k závěru, že nám ten projekt nesplní funkční celek, pokud vy tu stavbu na tu výrobu nebudete mít skolaudovanou již k podání žádosti o dotaci. Ale budete ji kolaudovat, jak jste říkal, někdy v prosinci.
a v rámci toho projektu budete pořizovat pouze technologie, tak ten projekt nesplňuje funkční celek. No, jakoby v rámci toho projektu budu pořizovat, nebo chtěl bych pořizovat jenom technologie, ale že jo, ty se pořídí, nebo tam vlastně přijde ta žádost potom, až bude ta stavba skolaudovaná. Takhle, pokud tu stavbu budete mít skolaudovanou v době podání žádosti o dotaci, což je teďka říjen, tak je to v pořádku. Ale pokud budete pořizovat vlastně technologie do neskolaudované stavby, která není skolaudovaná v době podání žádosti o dotaci, tak tím dochází k porušení funkčního celku. Dobrá, díky. Ještě nějaký dotaz máme další? Tak já vám děkuji a předám teďka prostor pro kolegy.